Já vám přeji krásný den u dnešního živého vysílání, které je na téma, proč jste okrádáni o energii a jak to utnout, jak to zastavit. Toto vysílání mě napadlo před chvílí. Chtěla bych vám k tomuto tématu pár věcí říct, protože jsem potkala moji dobrou známou, která s tím nedávno měla velmi ošklivou zkušenost. A napadlo mě, že by to mohlo být pro vás zajímavé, protože velmi často se děje to, že vám lidé energie odčerpávají a my nevíme za A, proč se to děje, za B, jak se to děje a za C, jak to zastavit, aby se nám to nedělo. Takže k tomuto tématu bych vám chtěla říct, že aby vám mohl někdo ukrást energii, tak mu stačí zasáhnout vlastně vaše citlivé místo. Ale není to o tom, že by zkrátka vám něco řekl a byla to jeho věc, ale je to o tom, že on je spouštěč. On je spouštěč, který vlastně nějakým způsobem, tou svojí poznámkou nebo tím svým ponižujícím výrokem, zasáhne něco uvnitř vás, co tam už bylo, co tam zkrátka je, a co se tímto probere. A většinou je to o tom, že ten spouštěč dokáže spojit váš aktuální prožitek a něco z vaší minulosti. To znamená, že ten člověk vás dokáže jedinou větou třeba znejistit nebo vám ublížit jenom proto, protože máte podobnou zkušenost z vašeho dětství nebo z vašeho minulého vztahu. Zkrátka, je to ve vás. Pokud někdo k vám přijde a řekne vám, že se mu na vás něco nelíbí a je to konkrétní, tak mu pomáhají k tomu dvě věci. Ta první je, pokud k němu máte nějaký vztah, to znamená, pokud toho člověka máte rádi, pokud ho milujete, pokud mu důvěřujete, tak se pro něj stáváte v tu chvíli mnohem snadnější obětí. A druhá věc, která je tady důležitá, je, že pokud někdo s čímkoliv ukazuje na vás, tak to poukazuje na jeho problém. My si to ale v tu chvíli danou neuvědomujeme, protože většinou zasáhne právě tu naší citlivou strunu a nás to pak bolí, my o tom přemýšlíme, my k tomu stáhneme negativní myšlení a ve chvíli, kdy to negativní myšlení se rozjede, tak ty myšlenky se nabalují jedna na druhou jako sněhová koule, a máme hlavu takhle zahlcenou, cítíme se bídně, nemáme žádnou energii a ten člověk, vlastně, který si ten jed nějakým způsobem odhodil naším směrem, furiantsky odchází a cítí se dobře, protože vám tu energii chtěl ukrást. Takový člověk nemá šanci vám tu vaší energii vzít, když vy odmítnete dát pozornost tomu, co se vám snažil sdělit. To je základní věc. Pokud tomu pozornost dáte, tak se můžou ta jeho slova naplnit, i když do té chvíli nebyly vůbec pravdivá. Například, pokud k vám někdo přijde a je dovatě, protože měl špatný den, anebo zkrátka řeší nějaké démony sám v sobě, utrousí, ty jo, ty vypadáš strhaně. Tak vy, i když jste se do té chvíle cítili skvěle, vstali jste a měli jste třeba pocit, že zrovna jste se vyspali perfektně a že vám to sluší, tak on tam zasije takovou tu sazenici té nejistoty a vy o tom začnete přemýšlet. A čím víc myšlenek tomu dáte, to znamená, že si řeknete, no tak asi má pravdu, začnete se pozorovat, podíváte se do zrcadla a řeknete si, a jo, tady mám vrásku, tady se mi něco děje, mám kruhy pod očima. A vlastně ten problém, který vůbec neexistoval, jste schopni během několika desítek minut vytvořit. Takže z ničeho, jenom na základě jeho vypuštěného jedu a tím, že vám sebere tu energii, která vás držela u prospěšného myšlení, vytvoříte obrovský problém, vytvoříte vlastně kumulování té svojí vyčerpanosti a cítíte se čím dál tím hůř.
Je to hrozně jednoduchá rovnice, která lidem, kteří vám chtějí ublížit, anebo kteří si sami potřebují zkrátka ulevit, neskutečným způsobem funguje. Takže pokud k vám někdo přijde a jakýmkoliv způsobem vám ublížit chce, tak se naučte dvě věci. Udržet myšlenky u prospěšného toku, to za prvý, a za druhý odmítnout jeho nevyžádaný dárek. To už je taková věc, ke které potřebujete trošku sebeovládání, pokud jste na začátku teďko vašeho osobního rozvoje, pokud se teprve snažíte nějakým způsobem mít emoce pod kontrolou, nemusí se vám to podařit hned, ale je to důležitý krok. Takže jakmile vás někdo bude neurvale kritizovat a bude do vás zasévat jakoby semínka anebo sazenice té nejistoty a pochybností, aby vy jste si řekli, tyjo, co když je to pravda, a začali o tom přemýšlet a rochnit se v tom bahně, aby on vám mohl tu energii vzít a krásně z ní čerpat ten jeho dobrý pocit, který mu stejně vydrží jenom chvíli, než zaútočí zase na někoho jiného. Musíte udržet prospěšnou myšlenku ve své hlavě a nesmíte to k sobě pustit. Takže až příště někdo bude mít tuto potřebu, až bude mít potřebu čerpat z vás a nechce vám dát jakoby nějakou efektivní radu, kterou by vám dal nějakou příjemnou, milou, přirozenou formou, ale naopak vám chce zkrátka ublížit, zkrátka vám tu vaši energii vzít, tak se zařekněte, že si ji vzít nenecháte. Udržte svoje myšlenky tam, kde byly předtím, a v duchu si kolem sebe vytvořte průhlednou stěnu, jakoby bublinu, a představujte si, jak ta slova, co k vám přišly, se od ní, od té pružné stěny odrazily a vrátily se k němu. Protože když vám někdo přinese nějaký nevyžádaný dárek, který nechcete, který víte, že by vám škodil a tak dále, například jste nekuřák a někdo vám donese karton cigaret, tak co uděláte? Vezmete si ho, otevřete ho, vykouříte ty cigarety, nebo mu ho vrátíte a řeknete mu děkuji, ale tvůj dárek vlastně mi je k ničemu, já ho nechci. Přesně tak nakládejte s tím, pokud vám někdo bude chtít krát z energie. Děje se to každý den, často to vidím třeba ve frontě, v obchodě nebo někde, jak lidi spolu jednají, jak se snaží jeden druhého srazit jenom proto, aby alespoň na chvíli měli pocit toho vítězství a zlepšili svůj vnitřní emoční stav. Tak to se vám to nikdy nepovede. Takže ať už to děláte, ať už jste to někomu udělali, tak se neobvinujte, ale prostě přestaňte s tím, protože sami víte, že to dlouhodobě nefunguje. A pokud jste ti, kterým se to neustále děje, tak se zamyslete nad tím, proč je tak snadné vám jakoby vzít tu prospěšnou myšlenku, takhle ji vytrhnout, nahradit ji nějakou negativní myšlenkou a donutit vás, abyste ji sami namnožili. O tom je to prospěšné myšlení. Nenechat si toto líbit a tyto nevyžádané dárky s úsměvem vracet tím, že si je nevezmete. Já pevně věřím, že vám toto moje povídání dneska pomůže, protože byť jde o jednoduchou rovnici, velmi často se to děje v každodenních situacích a poměrně hodně lidí je v dnešní době podrážděných, nezvládají svoje emoce, mají problémy ukočírovat svoje životy a o to jsou agresivnější ke svému okolí. Takže nenechte si krát svoji energii a naučte se, prosím, udržet si svoji pozitivní myšlenku a vracet nevyžádané dárky s úsměvem, protože opravdu nejste jímka na opat, aby každý, kdo jde kolem, si mohl do vás plivnout nebo ulevit a vy jste si to museli nechat líbit. Ne. Jste jedinečné a silné bytosti, máte na to takovými být, máte svoji intuici, která vám určitě, když se jí zeptáte, řekne, jestli se jí to líbí nebo ne, a na vás je, jestli se vědomně rozhodnete to prospěšné jednání povýšit do takového levelu, aby s vámi tyto okolní a vnější vlivy nic nedělaly, a nebo jestli v roli oběti chcete setrvávat dál a chcete lidem
tu odpadní jímku na jejich jedy a nepříjemnosti dělat. Ještě jednou vás tímto vysíláním zvu na zítřejší webinář Zákon přitažlivosti v praxi, na který se můžete přihlásit samozřejmě zdarma tady na stránce Detoxikuj život. Dávám znovu odkaz i k záznamu tohoto vysílání a budu se na vás moc těšit. Mějte se krásně.